Pochválen buď Pán Ježíš Kristus. Před čtvrtstoletím se ve střední Africe ve Rwandě odehrál následující příběh. Jak všichni víme, v Rwandě probíhalo šílené a nenávisné vyvražďování, ve kterém zemřelo téměř 1 milion lidí. V podstatě 10% populace této země. Vyvražďování bylo řízeno kmenem Hutů a oběťmi byly Tuciové a ti hutové takzvaně politicky umírnění. Nezřídka dokonce docházelo k vraždění i na, v prostorech, které se zdály jinak naprosto bezpečné, tedy například ve školách nebo v kostelech. V jedné vesnici dostali zprávu, že se blíží vraždící horda, jakási milice, a tak asi 60 lidí se útěkem snažilo zachránit ve sklepě katolického kostela s nadějí, že vrazy jenom projdou kolem. Mezi nimi byla i žena jménem Adele Sufuku. A stála tam i se svým manželem. Oba dlouholetí a věrní křesťané v místním sboru církve adventistů 7. dne. Vraždící hordy však úkryt objevily a začali sekat a sekat. Adele Sufuku se držela se svým manželem za ruce. V tom ale jeden z mladíků, ještě nedospělý člověk, se postavil s mačetou v ruce před jejího manžela a zasadil mu smrtící ránu. Adela cítila, jak ruka jeho manžela ji přestává tisknout. Všude byla krev. V zápětí se mladý vrah postavil i před ní a vražednou ránu dostala i ona. Do hlavy, do zápěstí a do ramene. Po třech dnech se milice posunula dál a obyvatelé vesnice přišli, aby pohřbili mrtvé. Před pohřbením Adele někdo zkusil její tep. Byla v bezvědomí, ale stále ještě měla puls. A tak ji začali oživovat. Po tři roky jezdila Adele Sufuku po nemocnici, než se její stav zlepšil. Ve státě už mezi tím panoval pokoj. Vojenské jednotky z Konga se probojovaly zpět, osvobodili zemi, a postavili 18 nových vězení pro vrahy. Tam bylo uvězněno kolem 180 tisíc lidí. Adele se nakonec uzdravila, ale cítila obrovskou vnitřní bolest a bezmocnost. Jak naloží dál se svým životem, po tom všem, co prožila? Jak mohl všemhoucí Bůh něco takového dopustit? Bude se pozbytek svého života? vlastně zžírat trápením a nenávistí? To byly všechno otázky, které ji napadaly. A k pokračování toho příběhu se vrátíme na konci této přednášky. Jak mohl Bůh něco takového dopustit? Tak často zní volání mužů a žen, prožívajících obrovskou nespravedlnost. Při jednom z poměrně nedávných výzkumů, který se týkal Pána Boha, byla lidem položena tato otázka, Kdybyste se mohli zeptat Boha na jednu jedinou věc, jak by zněla vaše otázka? A zde jsou příklady těch nejčastějších otázek, které by položili miliony lidí. Bože, opravdu ti na mě záleží? A bože, když jsi tak dobrý, proč je tolik nemocí, utrpení a předčasné smrti v našem světě? Jestliže chceme pochopit, proč je v našem světě tolik nespravedlnosti a bezpráví, krutostí, někdy i vraždění. Musíme pochopit podstatu velkého sporu mezi dobrem a zlem. A tak podívejme se na to, co k tomu říká Bible. Protože se nabízí logická otázka. Jestli problémy a zármutek na svět nepřináší milující Bůh, kdo je tedy zodpovědný za všechny tragédie, které potkáváme v každodenním životě? Bible nám ukazuje, proč se to všechno děje. Ježíš vyprávěl příběh podobenství o farmáři, který na svém poli zasel dobrá semínka. Ale nevyrostla jen dobrá semínka, nýbrž i zhoubný plevel. Příběh je v Matoušově evangeliu ve 13. kapitole. Verš 27. říká: Přišli sluhové toho hospodáře a řekli mu: Pane, což pak si nezasel na svém poli dobré semeno. Kde se vzal ten plevel? chtěli vědět, odkud se vzal ten plevel. Verše 37 až 39. On jim odpověděl. To jsou Ježíšova slova. Rozsévač, který rosevá dobré semeno, je syn člověka. A pole je tento svět. Dobré semeno, to jsou synové království. Tedy boží děti. Plevel jsou synové toho zlého. A Ježíš říká: Nepřítel, který jej zasel, je ďábel. Neboť zatímco se Bůh pokouší ukázat lásku, dobrotu a milosrdenství, je zde ještě jiná síla, která na tento svět přináší pohromy, tragédie, nemoci a smrt. A to i do života Božích dětí. Poslední kniha Bible, Kniha Zjevení, která je jakýmsi souhrnem biblických proroctví, tak nám říká, jak to všechno začalo. Otázkově, je, proč to vlastně potřebujeme vědět. Abychom věděli, co se kdysi skutečně odehrálo v nebi a co následně způsobilo tolik problémů na planetě Zemi. Objevíme totiž původ zla. Možná vás to překvapí, ale v nebi kdysi došlo k válce. Tedy ne k válce konvenčními zbraněmi, jak bychom si mohli myslet tady na této zemi. Ale jednalo se o falešné nařčení božího charakteru, jak budeme moci pochopit. Kniha Zjevení, kapitola 12, verše 7 až 9. A strhla se bitva na nebi. Michael, tedy Ježíš Kristus. Michael znamená ten, který je jako Bůh. Ten, který je roven Bohu. Michael a jeho anděle se utkali s drakem. Drak i jeho andělé bojovali, ale nezvítězili a nebylo již pro ně místa v nebi. A veliký drak, ten dávný had, zvaný Ďábel a Satan, který sváděl celý svět, byl svržen na zem a s ním i jeho anděle. Teď si můžeme povšimnout, jak ve zjevení v 12. kapitole je představen Ďábel. Verš třetí a čtvrtý. Tu se ukázalo na nebi jiné znamení. Veliký ohnivý drak s deseti rohy a sedmi hlavami. A na každé hlavě měl královskou korunu. Ocasem smetl třetinu hvězd z nebe a svrhl je na zem. Jak budeme moci pochopit? Anděle jsou symbolicky nazývány v Bibli jako hvězdy. Takže ďábel ocasem smetl třetinu hvězd. Třetina znamená, že to nemusí být matematicky přesně třetina, ale je to podstatné číslo. Čili podstatná část andělu následovala ďábla v jeho spouře proti Bohu. Nyní se tedy dovíme ještě něco více o tomto padlém andělu, který se původně jmenoval Lucifer, tedy světlonož, nositel světla. V podstatě ve svém principu je to krásné jméno, ale pochybuju, že by kterýkoliv rodič rozumný rodič na této zemi tak to chtěl nazvat své dítě. Ve starém zákoně je Lucifer přirovnán ke králi Týru a píše se tam o něm toto. Ezechiel 28. kapitola od 12. verše. Byl si věrným obrazem pravzoru, plný moudrosti a dokonale krásný. Byl si v Edenu zahradě boží, ozdoben všemi drahokami. Byl si zářivý cherub ochránce, tedy jeden ze dvou nejvýše postavených andělů vůbec. Žádná stvořená bytost už nemohla mít vyšší postavení v celém vesmíru nežli on. Byl si zářivý cherub ochránce. Pobýval si na svaté hoře boží. Procházel se z uprostřed ohnivých kamenů. Takže Lucifer byl krásným andělem, stvořen dokonale ve všech ohledech. Byl andělem, jak jsme mohli číst, který stál vedle Boha jako cherub ochránce. Přesto nebyl spokojen se svým postavením až po Bohu, protože on chtěl být jako Bůh. A tak sám narušil svůj úzký vztah s Bohem. Ezechiel 28.15 k tomu říká, na svých cestách se byl bezúhoný ode dne svého stvoření, dokud se v tobě nenašla podlost. Verš 17. pak. Pro tvou krásu se stalo tvé srdce domýšlivým. Pro svou skvělost si skazil svoji moudrost. A tak tento nádherný a vysoce postavený anděl se stal soběstředným, sobeckým. Toužil po slávě a poctě, která patřila pouze Bohu. Hladověl pomoci, našel v sobě opovážlivost vyzvat svého stvořitele na souboj o nadvládu nad celým vesmírem. Poslouchejme pozorně. Prorok Izajáš se k tomuto tématu také vyjadřuje, kde skrze tohoto proroka hospodin říká. Izajáš 14. kapitola od 12. verše. Jak si spadl z nebe třpitivá hvězdo, hvězda, název pro anděla, jitřenky synu, jak si sražen k zemi, a v srdci si zříkal, vystoupím na nebesa, vyvýším svůj trůn nad boží hvězdy. Budu něco víc, než jsou ostatní anděle. Vyvýším svůj trůn nad boží hvězdy. S nejvyšším se budu měřit. Budu chtít být jako Bůh. S nejvyšším se budu měřit. Netrvalo dlouho a Lucifer začal šířit nespokojenost mezi ostatními anděly. Pomalu ale jistě se snažil podkopat boží lásku a spravedlnost, tedy základní principy, na kterých stojí boží vláda v celém vesmíru. Principy boží lásky a spravedlnosti jsou vlastně vyjádřením neměného božího charakteru. A právě boží charakter Lucifer nyní obvinil. A tak Luciferova spoura se šířila po celém nebi jako pach snělého ovoce. Možná se někdo může v tuto chvíli divit, proč Bůh nezničil Satana i hned. Bůh to jistě mohl udělat jak takto. Ale zkusme přemýšlet, co by se stalo s ostatními anděly, kdyby to Bůh udělal. Sloužili by pak Pánu Bohu z lásky anebo ze strachu. Víte, Pán Bůh nemá zájem o službu ze strachu. Ježíš přijímá jenom dobrovolnou službu, která vyvěrá z nesobecké lásky. Protože jenom takové vztahy vydrží na věky. Co by se stalo, kdyby nám Bůh vzal možnost svobodně se rozhodovat? Zůstali bychom jakými si pouhými roboty. Možná bychom měli co dočinění se současnou umělou inteligencí. Přátelé, kolik z vás má děti? Já děti mám. A chtěli byste místo občas zlobivého dítěte mít doma na slovo poslušného robota? Já se přiznám, že já bych to teda určitě nechtěl. A víte proč? No, protože pak už by to nebyl vztah. Žádná opravdová láska. Už by to vlastně nebylo dítě. I když jsme pořád ještě rozumem, prostorem a časem omezené bytosti. Tak nám to jednoduše dochází. A pán Bůh ve své podstatě a lásce té nejvyšší vztahové bytosti v celém vesmíru by nikdy nestvořil bytosti s jakousi vynucenou poslušností. Bůh je Bohem lásky a on se může radovat v láskyplném vztahu se svými stvořenými bytostmi, které ho uctívají proto, že ho milují a že mu důvěřují. A tak funguje i vztah mezi rodiči a dětmi. Bůh jako pravá láska dává vždycky svobodu. Ale svoboda sebou přináší riziko. A to riziko jejího zneužití. Aby Bůh neporušil své principy lásky a spravedlnosti, aby obhájil svůj charakter, tak musel satanovi něco umožnit. A sice, aby ďábel představil obyvatelům všech světů způsob, jakým by celému vesmíru vládl on. Možná pro nás je dnes jenom stěží pochopitelné, jak se to všechno mohlo stát, kam až Lucifer ve svých postojích zašel a všichni padlí andělé s ním. Kam až zašli ve spouře proti Bohu, který je tak milující a dobrotivý ke všem. Bitva tedy začala v nebi, jak jsme mohli pochopit, ale ještě není u konce, pouze změnila své místo. A tak země, naše planeta je nyní územím, na kterém se odehrává tento velký spor mezi dobrem a zlem. Územím, kde Satan představuje a demonstruje svůj způsob vlády. Možná takovou, řekněme, řečí zdravotnictví bychom mohli říct, že jsme v jakési karanténě v rámci celého vesmíru. Jinými slovy, my se nemůžeme dostat na žádný jiný svět, kde je stvořen život a na druhou stranu o nás vědí všichni. První list Korinským 4.9 říká, že jsme podívanou světu, andělům i lidem. Před přibližně 6 tisíci lety země vyšla právě z rukou svého stvořitele a to v celé své kráse, dokonalosti, nepopsatelně krásná. A Satan si zjevně myslel to samé, protože viděl tuto zemi jako kořist, která mu stojí za to. Nikde při svádění obyvatel stvořených světů neuspěl. A tak se soustředil na tuto planetu. Pokusil se jí zmocnit v její křehké kráse nově narozeného světa. Adam a Eva, otec a matka lidského pokolení, byli stvořeni jako dokonalé bytosti. Nebyli však zproštěni možnosti omylu, Měli možnost se rozhodovat, zda budou milovat a následovat Boha, nebo jestli si vyberou vlastní cestu. A jejich věrnost měla projít zkouškou. Zkouška byla postavena na přístupu k ovoci z jednoho stromu. Pán Bůh je předem varoval. Genesis 2. kapitola, ver 16 a 17. Z každého stromu zahrady smíš jíst. Ze stromu poznání dobrého a zlého však nejes. V den, kdyby z něho pojedl, Propadnej smrti, tedy staneš se smrtelnou bytostí. A tak vypadalo to možná jako docela rozumný požadavek. A tak se museli cítit docela bezpeční. Víte, ale jako lidé jsme nejzranitelnější právě tehdy, když si myslíme, že se nám nic nemůže stát. A tak přestáváme být obezřetní. A to se zjevně stalo Evě. Satan využil nadpřirozené lsti, aby ji nalákal. Nepřítel totiž nikdy nepůsobí otevřeně. Naopak je velmi zákeřný. Používá organizace, lidi nebo různá média. V tomto případě jako médium použil přestrojení zahada. A Eva se nechala oklamat. Nenapadlo ji, že by slova mluvícího hada vlastně pocházela od satana. A maskovaný ďábel se jí zeptal. Genesis 3, Jakže Bůh vám zakázal jíst ze všech stromů v zahradě? Vidíte tady už v té otázce ten největší v podvod, o kterém jsme už včera hovořili? Že vykresluje Pána Boha ve falešném světle. Jakže Bůh vám zakázal jíst ze všech stromů v zahradě? Co jsme četli před chvílí? Z kolika stromů mohli jíst? Ze všech, kromě jednoho. Žena hadovi odvětila plody ze stromu v zahradě jí smíme. Je ne plody ze stromu, který je uprostřed zahrady. Bůh řekl, nejeste z něho, ani se ho nedotkněte, abyste nezemřeli. Had ženu ujišťoval, nikoliv nepropadnete smrti. Takže pán Bůh řekl, že zemřou. A ďábel říkal, že Bůh lže, že to není pravda, že když to budou jíst, že se nic nestane. Když Eva naslouchala hadovi, tak ji muselo napadnout, že jí říká něco jiného, než co řekl Bůh. Had možná vycítil, že je zmatená, tak rychle dodal. Genesis 3.5. Bůh však ví, že v den, kdy z něho pojíte, otevřou se vám oči a budete jako Bůh znát dobré i zlé. Jinými slovy, Bůh vás chce o něco připravit, říká ďábel. Vy, když z něho pojíte, tak budete něco víc, než jste teď. Dňábel tak obvinil Boha, že nehraje fair play a že vlastně před nimi něco dobrého skrývá. Být jako Bůh to vrtalo Satanovi v hlavě, jako zžírající touha, na které také sám stroskotal. Víte, nějakou dobu mi vrtalo hlavou, jak by. V bezříšném prostředí celého vesmíru mohl Satan na svoji stranu vlastně strhnout třetinu nebeských andělů. A v příběhu Adama a Evy jsem nalezl odpověď. Bůh je neměný, ale i ďábel jedná stále stejně. Vykresluje nespočtem způsobů Pána Boha ve falešném světle. A žel, také Evu se mu podařilo oklamat. První Mojžišova 3.6. Žena viděla, že je to strom s plody dobrými k jídlu, lákavý pro oči. Strom slibující vševěroucnost. Vzala tedy z jeho plodů a jedla. A Eva se stala v zápětí nástrojem i Adamova svodu. Bible vydává svědectví, že selhal i Adam. A tak Adam i Eva neuspěli v boží zkoušce věrnosti a lásky. Zakrátko zjistili, že všechno je jinak, než jim ďábel nalhal. Když se onen tragický den v dějinách této planety blížil ke konci, Bůh přišel jako obvykle během příjemného večerního chládku a volal Adama a Evu. Dosud to pro oba byla ta nejkrásnější chvíle celého dne. Příležitost Mluvit osobně tváří v tvář se svým Stvořitelem. Ale tento den utekli a ukryli se v křoví. Pádem do hříchu totiž ztratili pokoj s Bohem a pocítili strach. A slovo hřích také znamená minout se cílem nebo sejít z cesty. A to je také vysvětlení pro chování prvních lidí, kteří se snad domnívali, že vševědoucí Bůh neví, kde jsou. Nakonec se Adam pomalu vyškrabal ze svého ukrytu a přiznal. Genesis 3.10. Uslyšel jsem v zahradě tvůj hlas a bál jsem se. A protože jsem nahý, ukryl jsem se. Adam se nikdy předtím Boha nebál, ale není strach je výsledkem, konkrétním výsledkem hříchu. Člověk se Boha dokonce začal obávat. Genesis 3.11. Bůh odpověděl. Nejedl si z toho stromu, z něhož jsem ti zakázal jíst? Pán Bůh tedy vede Adama otázkou k tomu, aby mohl vyjádřit lítost nad svým činem. A Adam odpověděl, verš 12. Žádná lítost. Žena, kterou jsi mi dal, aby při mě stála, ta mi dala z toho stromu a já jsem jedl. Možná několik hodin předtím byl Adam ochoten s Evou zemřít. Nyní ji obvinoval. A nejenom to. Dokonce vlastně vinil Boha z toho, že ji stvořil. Žena, kterou si mi dal, tam je svedla. Takovýmhle způsobem hřích rozbíjí dokonalou lásku. Ani Eva na tom nebyla lépe. Když se jí Bůh zeptal, co to udělala, také měla příležitost vyjádřit lítost. Eva odpověděla. Genesis 3.13. Had mne podvedl a já jsem jedla. Takže vlastně to také svedla na Boha. Jinými slovy řekla, do průšvihu mě dostal had, kterou si taky stvořil ty. A tak Adam a Eva propadli smrti. Stali se smrtelnými lidmi. A ještě týžden byli odsouzeni k tomu, že jednou zemřou. Bůh vyhnal Adama a Evu z rajského domova, aby jako hříšníci nemohli jíst ze stromu života a žít tak věčně. Ďábel jim sice nalhal, že nezemřou, jak jsme mohli číst, ale boží slovo říká Genesis 5.5. Všech dnů Adamova života bylo 930 let a umřel. Adam zjistil příliš pozdě, že ďábel je lhář a otec lži, jak říká Ježíš v Janově Evangeliu. Přátelé, je velmi snadné svádět na Pána Boha všechny pohromy a bolesti tohoto světa. Ve skutečnosti je však za všechnu tu spoušť zodpovědný satan. Když Ježíš jednou v sobotu vyučoval v synagoze, tak si všiml jedné nemocné ženy, která byla ohnutá kvůli zmrzačeným zádům. Zželelo se mu jejího ubohého stavu a uzdravili. Tehdy nemilosrdní náboženští vůdcové ho okamžitě kritizovali, protože ji uzdravil v sobotu, v den uctívání Boha. Ale Ježíš obhájil svůj čin takto. Lukášovo Evangeliu 13:16. A tato žena, dcera Abrahámova, kterou držel Satan spoutanou po 18 let, neměla být vysvobozená z těchto pout v den sobotní? Ježíš jasně řekl, že to byl Satan, kdo tuto ženu držel spoutanou nemocí po 18 let. Ve skutečnosti tedy Ježíš jasně říká, že příčina jejího utrpení je v satanovi. Lstivý ďábel je tedy onou zlověsnou silou za všemi nemocemi, utrpením, bolestí a smrtí. A tak satanovu strategii nenajdeme nikde lépe odhalenu, nežli v rozhovoru ďábla s Bohem v první a druhé kapitole knihy Job. Přátelé, jak nesmírně jsem vděčný Pánu Bohu za tuto knihu. Protože pro lidi ve všech generacích je potvrzením, vysvětlením, ale také i odhalením původu zla. Je to klíč k porozumění nespravedlnosti. Děj se odehrává už dávno po Satanově pádu v nebi. Naši zemi již dávno považoval za své vlastnictví, které podvodem vodem alstí získal od Adama a Evy. První kapitola knihy Job popisuje, že v určený den přišli před hospodina boží synové. Víte, kdo to jsou boží synové? To jsou zástupci všech stvořených světů celého vesmíru. Tedy zasedala jakási nebeská rada, vesmírná rada. Ale přišel tam také Satan. Já věřím, že jste správně pochopili. Satan přišel nepozván na setkání božích synů. Víte, ďábel totiž jinak než nepozván ani chodit neumí. Moderním jazykem bychom ho mohli nazvat jakéhosi nezvaného hosta na večírcích. Job, první kapitola, verš 7. Hospodin se satana zeptal, odkud přicházíš? Smíme pochopit tu skrytou otázku? Kdo tě sem pozval? Jakým právem si sem přišel? Satan hospodinu odpověděl. Procházel jsem zemí křížem krážem. Jak už jsme mohli pochopit, ďábel ukradl vládu nad planetou zemí. Tím, že převzal Adamovu pozici. Adam je také nazván božím synem. A stejně tak ti ostatní, kteří přišli ten den na setkání s Bohem, tedy zástupci stvořených světů. Představitelé jiných světů předstoupili před hospodina tak, jako by předstoupili Adam za naši zemi, v případě, že by neselhal. Nicméně satanův nárok na to, aby reprezentoval zemi, neprošel bez připomínky. Hospodin řekl satanovi. Job první kapitola od 8. verše. Zdali pak sis, když si tedy procházel tu zemi křížem krážem, zdali pak sis všiml mého služebníka Joba. A hospodin říká, nemá na zemi sobě rovného. A Hospodin ještě říká ohledně Joba: Je to muž bezúhoný a přímý. Bojí se Boha a vystříhá se zlého. Přátelé, nechtěli byste, aby někdy tohle o vás řekl Hospodin? Je to muž bezúhoný a přímý. Bojí se Boha a vystříhá se zlého. To je naprosto fascinující hodnocení Joba samotným stvořitelem. Z biblických rodokmenů můžeme předpokládat, že děj se odehrává někdy okolo roku 1800 před naším letopočtem, protože Job byl Jakobův současník. Satan však hospodinu odpověděl. Což pak se Job bojí Boha bezdůvodně? Už tady vidíte, jak zase Satan něco spochybňuje. Což pak se Job bojí Boha bezdůvodně? Ale jen vztáhni ruku a zasáhni všechno, co má hned ti bude do očí zlořečit. Jaká to výzva? Satan tvrdil, že Job je pánu bohu věrný jenom z vypočítavosti. Obvinil Joba, že slouží bohu jenom z prospěchu. Ne proto, že by boha miloval a důvěřoval mu. A tak ďábel vlastně spochybňuje Jobovi pohnutky. Stalo se vám to někdy? Když jste třeba chtěli udělat něco dobrého, Někomu jste třeba chtěli pomoct a někdo jiný spochybnil vaše pohnutky, že to vlastně děláte zjištně. Proti tomu se nedá bránit. Jenom čas může ukázat, jak věci doopravdy jsou. Jo, první kapitola, verš 12. Hospodin na to satanovi odvětil. Nuže, měj si moc nade vším, co mu patří, pouze na něho ruku nevztahuj. A satan od hospodina odešel odešel, aby vztáhl ruce na Jobův majetek a na Jobovu rodinu. Job o tom neměl ani tušení, co se odehrálo v této nebeské radě. Postupně začaly přicházet zkoušky, jedna rána za druhou. Při té první šebovci ukradli Jobův v dobytek a pobili jeho čeleť. Jinými slovy, můžeme si uvědomit, že Satan může podnítit lidi se sklonem ke zlému k tomu, aby provedli něco špatného. Pak přišla druhá rána. Blesk zničil Jobovi ovce i pastýře. Jinými slovy, ďábel má určitou moc i nad přírodními pohromami. Za třetí přišli kaldejci a ukradli Jobovi velbloudy a povraždili čeleť. Stejný příběh jako v případě první rány. A pak přišla ta nejhorší zpráva. Tornádo zničilo dům nejstaršího Jobova syna. Právě tam probíhala narozeninová oslava a všech deset Jobových dětí přišlo o život. Víte, jaké nepředstavitelné utrpení pro tohoto věrného božího muže? Mohl se domnívat, že hospodin mu vzal majetek a způsobil všechna trápení. On nevěděl, co se odehrálo za scénou. Nevěděl, že to udělal ďábel. A i když Job byl zoufalý a nešťastný, jeho věrnost Bohu se nezměnila. Víte, Job neměl ještě k dispozici všechny ty biblické knihy, jako máme my dnes. A Job 1.21 řekl, hospodin dal, hospodin vzal. Jméno hospodinovo, buď požehnáno. I když nemohl pochopit všechnu tu tragédii, která mu vzala děti a majetek, přesto důvěřoval Bohu jako předtím. Ale vrahovi od počátku, jak Bible nazývá satana, to stále ještě nebylo dost. A tak vyzývá Boha znovu, Druhá kapitola knihy Job od čtvrtého verše. Za sebe samého dá člověk všechno, co má. Ale jen vztáhni ruku a dotkni se jeho kostí a jeho masa. Hned ti bude do očí zlořečit. Hospodin na to satanovi odvětil. Nuže, měj si ho v moci, avšak ušetři jeho život. A tak těžká zkouška pokračuje dál. Všechno se má ještě ohodně zhoršit. A tak zůstane Job i nadále na boží straně, nebo už to na něho bude moc. Job 2, kapitola, ver 7. A Satan od hospodina odešel. A ranil Joba od hlavy až k patě ošklivými vředy. Díky Bohu jsem nikdy žádný vřet neměl, ale lidé, kteří měli jeden jediný, tak vědí, kolik takový vřet může způsobit bolesti. Věrný Job byl jimi pokryt od hlavy až k patě. Ačkoliv Satan připravil Joba o děti, o zdraví, o všechen majetek, Job stále zůstává Bohu věrný. Jak úžasný příklad pro všechny generace lidí na této zemi. Boží slovo říká Job 1,22 Přitom všem se Job nijak neprohřešil a neřekl proti Bohu nic nepatřičného. A tak kdo Jobovi ublížil? Boží slovo říká jasně, že to byl Satan. Kdo mu ukradl dobytek a zabil jeho služebníky? Opět to byl ďábel. Kdo přivolal tornádo, které zničilo jeho syny a dcery? Opět ďábel. Hospodin může do našeho života dopustit těžkosti, aby vyzkoušel naši věrnost a lásku. Ale Satan je tím vyníkem, který je zodpovědný za všechno zlo na planetě Zemi. A tak vy i já jsme se dostali do jakéhosi centra tohoto ohromujícího vesmírného konfliktu. Dramatu mezi spravedlností a nezákonností, mezi stvořitelem a Satanem, který tuto spouru začal. A tak nejsme pouhými diváky, jako když si sedneme do kina a jdeme se podívat na film Hvězdné války. My jsme aktéry, účastníky tohoto dramatu, a to nezávisle na tom, ať se nám to líbí anebo ne že satan je jen vymyšleným pojmem nebo imaginární silou, je extrémně nebezpečné. A víte proč? Protože pokud bychom tomu takto věřili, tak jsme pak naprosto nepřipraveni na osudovou konfrontaci s takovouto inteligentní a především zákeřnou bytostí, kterou ve skutečnosti je. A chvála Bohu, že Pán Ježíš Kristus na Golgotě zvítězil. Jak můžeme číst Bibli? Zjevení 12.12. 12. Proto Ježíš přišel. A zjevení 12. kapitola, verš 12. právě k tomuto rozhodujícímu milníku v dějinách této planety říká, proto já sejte nebesa a všichni, kdo v nich přebýváte. Protože Ježíš definitivně zvítězil nad dňáblem. Běda však zemi i moři. Neboť se stoupil k vám ďábel. Víte, ďábel už nemá přístup do té nebeské rady jako měl před Golgoto. Sestoupil k vám ďábel plný zlosti, protože ví, jak málo času mu zbývá. A poštol Petr zaznamenal toto varování. První list Petru v 5.8. Buďte střízliví, buďte bdělí. Váš protivník, tady není napsáno váš kamarád, tady je napsáno váš protivník, ďábel obchází jako lev řvoucí. A hledá, koho by pohltil. A tak i když se Satan snaží o to nejhorší, tedy připravit co nejvíce lidí na této zemi o věčný život, pán Bůh má plán obnovy. Ježíš Kristus byl ochoten zemřít, aby zaplatil dluhy za naše hříchy. Nejenom za hříchy Adama a Evy, ale za hříchy všech lidí ve všech následujících generacích. Protože tak nám může být odpuštěno a můžeme mít nádhernou naději na věčný život. Když se totiž Satan setká s Kristem, tak vždycky prohrává. Snažil se Ježíše zničit hned po jeho narození prostřednictvím krále Heroda a byl poražen. Satan přišel pokoušet vyhladovělého Krista, kteří se 40 dní postil. Přišel převlečen za anděla z nebes se třemi velkými pokušeními a znovu odešel poražen. Nakonec všech útoků a pokušení podnítil ďábel zástup pánem bohem vyvoleného národa, tedy izraelského lidu, aby zničil a zabil Ježíše na Golgotě. A zde byl Satan poražen definitivně a navždy. A tak navzdory Golgotě a ukřižování přišlo vzkříšení. Chvála Pánu Bohu za to. Bůh dal svého syna a Ježíš dal sám sebe, aby zvrátil náš jinak zcela beznadějný případ. A tak to byla hodina vítězství, kdy všichni vězňové dňábla na této zemi mohou být propuštěni na svobodu. V den Golgoty se totiž Satan stal definitivně poraženým nepřítelem. A tak výsledek hvězdné války byl rozhodnut. Kristus získal díky své výkupné smrti nakonec právo zničit smrt a zničit všechno zlo a utrpení. Můžeme tedy přemýšlet o zármutku, žalu a těžkostech v našem vlastním životě. Někdy nás trápí ztráta někoho blízkého a říkáme si, kde je Bůh? Kde je Bůh v této mé bolesti? Vraťme se nyní k pokračování našeho příběhu z Rwandy. Adele Sefuku zázrakem přežila běsnící vraždění v kostele, při kterém byl zabit její manžel. Po svém uzdravení se musela rozhodnout, bude žít s nenávistí k vrahům. Ve svém srdci měla jistotu, že Ježíš Kristus znovu přijde. A uvědomovala si, že její zavražděný manžel by chtěl, aby šla a svědčila vrahům. A tak se rozhodla, že její muž nezemřel zbytečně. Podobně jako Job se i ona v hodině těžké životní zkoušky odezdala s důvěrou do božích rukou. A pán Bůh ji posilnil. Kousek za vesnicí, kde žila, bylo vězení. Adele se stala matkou těchto vězňů. Nosila jim přikrývky a jídlo a začala s nimi studovat Bibli. Byli to vrahové. Jednoho dne přišel k ní mladý muž, poklekl a líbal její nohy. Pak zvedl hlavu a zeptal se Adele. Pamatuješ si na mne? Jak ráda by se zbavila vzpomínky na ten obličej. Byl to ten mladík, který zabil jejího muže a chtěl zabít i ji. Způsobil jí tolik bolesti. Nemyslela si, že, že ho někdy v životě ještě uvidí. A on se zeptal, odpustíš mi? Adele mu pomohla vstát, objala ho a řekla, odpouštím ti. Šest měsíců dále spolu studovali Bibli. Pak ten mladý vrah, změněn Kristovou láskou, se postavil v den svého křtu před celé vězení a vyznal své hříchy. Byl pokřtěn a po pár dalších letech dostal milost a byl propuštěn. Jeho otec i matka byli zabiti při genocídě. Neměl tedy kam jít. A tak Adele se přijala za syna. Adele věděla, že až Ježíš přijde, všechna ta břemena se zúročí a minulost odejde. Pokud Bůh může změnit život Adele Sefuku, odstranit z jejího srdce jakoukoliv hořkost a zlost, pak může tento zázrak učinit i ve tvém, i v mém životě. Milí příteli, Ježíš Kristus brzy přijde. Už ne jako chudý Galilejec. Už ne ani jako posmívaný, poplivaný a zrazený. Ne ten, který vysí na kříže. Ale přijde jako král králu a pán pánů s veškerou vesmírnou mocí. Proto připravme se na setkání s Ježíšem. Protože pokud by nám tento moment utekl, tak by nám uteklo úplně všechno. A náš život by byl pouhou marností. A tak otázka je, komu v našem životě budeme sloužit. Koho budeme následovat milujícího Boha nebo padlého anděla. Víte, neexistuje třetí varianta. Celý svět spěje k závěrečné polarizaci. Nicméně to jediné, co je důležité pro můj i pro tvůj věčný osud, na jaké straně stojíš? Na jaké straně stojím já? Víte, nikdo v tomto konfliktu nemůže zůstat neutrální, jako je Švýcarsko. Proto já osobně volím Ježíše, koho volíš ty? Každému neklidnému srdci, všem dětem na planetě Zemi, na planetě Spoury, Ježíš Kristus dává lásky plné pozvání. Matouš 11.28. 28. Pojďte ke mně všichni, kdo se namáháte a jste obtíženi břemeny. A já vám dám odpočinout. V Janově Evangeliu 6.37 máme napsáno, kdo ke mně přijde, toho nevyženu ven. Ježíš je uprostřed našich životních tragédií, uprostřed našich zklamání i bojů. Chápe nesnáze, kterým čelíme. Ježíš rozumí tomu, co je to mít tělo zničené nemocí. Ježíš zná bolest. Zakusil ji, když mu krutí lidé byčovali záda a probíjeli jeho ruce a nohy drsnými hřeby. Ježíš zná samotu, zakusili, když vysel v temnotě na kříži, opuštěn svými nejbližšími a učedníky. Ježíš také zná chudobu. On, kterému patří všechno v celém vesmíru, se pro nás stal chudým, abychom my jeho chudobou zbohatli. A tak, když k němu dnes přijdeš, tak ti dá novou naději a pozbuzení. Naději, která jde až za hrob. A nejlepší zpráva ze všech je, že jednoho dne Ježíš přijde znovu a ukončí všechno utrpení na této zemi. Přijde znovu, aby uvedl nový svět, tedy Boží království. Hřích a hříšníci budou zničeni. Satan bude úplně poražen a zničen s konečnou platností a už nikdy nebude existovat více. Tak Ježíš touží potom, aby každý člověk mohl být součástí Boží rodiny. Touží, aby každý z nás mohl získat věčný život na obnovené planetě Zemi. Ale všechno záleží na tvém i na mém rozhodnutí. Ježíš nám dává svobodu. A tak koho si zvolí za svého pána a mistra? Toto rozhodnutí je totiž na život a na smrt. Každý z nás si v tuto chvíli může vybrat. Může si vybrat Krista za svého krále. Protože v Ježíšově náruči je dostatek místa pro každého kdo tam chce být. Amen.